Ahoj, dneska je 10. otevřeme 10. dvířko. Tak já už ho začnu hledat. A už ho vidím. A je v tom bílá sova, vypadá podobně jako Hedvika z Harryho Pottera, ale to nevadí, vypadá, že to je sněžná sova. A bych řekla, že ji posadím se na ten strom. A pokud chcete vědět, co jsme měli v minulých videích, anebo co jsme měli, ještě točíme taky různé pohádky. A jestli chcete Playmobil taky, tak se koukněte do infoboxu, je tam link, kde si můžete taky Playmobil koupit. Tak ahoj a zase zítra.